Dobrý den, já jsem Melanie Fenclová, dělám zpívání, baví mě mažoretky a vyhrála jsem okresní kolo ve zpívání 1. místo. Já jsem Maxim Polimsjestov, hraju za FK Baník Sokolov. Vyhrál jsem mnoho medailí a jednou jsem vyhrál nejlepšího hráče turnaje. Ahoj, jmenuji se Karel Jurčík, jsem sportovně i hudebně nadaný a tohle jsou mé ocenění z hokeje a z fotbalu. I'm Slim Shady, yes I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. Cause I'm Slim Shady, yes I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, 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 Ahoj, já jsem Maxim Kapuš, je mi 9 let, od svých 4 let hraju fotbalu, mám 18 medailí a jedno ocenění za nejlepšího hráče turnaje. Já jsem Eliška A já jsem Verča a tancujeme za taneční skupinu Dance Date Kraslice. Tenhle rok jsme se s juniory dostali do celostátního kola soutěže Czech Dance Masters a Best of the Best. a my děti jsme se dostali do celostátního kola Best of the Best. Ahoj, já jsem Emma, je mi 10 let a běhám Gladiator Race. Ahoj, já jsem Honza Velas, je mi 10 let. Chytám ryby, moje největší ryba byla 63 cm. Ještě hraju fotbal za Dynamo Krajkovou. Ahoj, jmenuji se Petr Vlas, je mi 13 let, chodím na rybářský kroužek kolový a můj největší úspěch byl kapr 64 cm. Ahoj, jmenuji se Jakub Šlandor, chytám už od 4 let a moje největší ryba je úhoř 60 cm. Ahoj, já jsem Daniel Seifert a chodím na solový zpěv. Mezi mé největší úspěchy řadím například 3. místo v soutěži Karlovarský Skřivánek.
Ahoj, já jsem Kateřina Omrajová, jezdectví se věnuju od 6 let. Mezi své největší úspěchy řadím složení zkoušek ZZVJ a několik umístění na závodech. Ahoj, já jsem Marie Adamcová a věnuju se biatlonu už 5 let. Zúčastnila jsem se 2 mistrovství a tohle z toho jsou moje úspěchy. Já jsem Michal Valíček, je mi 14 let a mým koníčkem je rybaření. Rybařím již od svých 3 let a mým největším úspěchem bylo chytit sumce o velikosti 164 cm. Ahoj, já se jmenuji Kateřina Dojčerová. Já Petra Hoffmanová. A pocházíme z taneční skupiny Beat Generation ze Sokolova. Dostali jsme se na mistrovství České republiky. A tam jsme se umístili na 3. místě. Ahoj, já jsem Kateřina Dobošová, věnuju se 10 let fotbalu a můj největší úspěch je, že jsem hrála v české reprezentaci U13. Ahoj, jmenuji se Karolína Jurčíková, věnuji se solovému zpěvu u paní učitelky Ivety Kateřiny Poslední a moje největší úspěchy byly v soutěži Karlovarského skřivánka, kde jsem vyhrála 2krát za sebou 2. místo s postupem do celostátního kola.